Tak vás tady vítám. Vítám vás v našem grill centru. Dneska na požádání našich zákazníků se pokusíme vám ukázat, jakým způsobem se staví ohniště. Prý je to těžký, takže se o to pokusím, nikdy jsem to nedělal, tak uvidíme. Ještě než začneme, tak k tomu musíte mít připravený klíč 11 a šroubovák. Tak se koukneme, jak to krásně vypadá. Takže tady máme naše ohniště. Tady máme návod, ten asi budu potřebovat pravděpodobně. Tak si to všechno nejdřív rozděláme, aby jsme věděli, co tady všechno máme. Tak. Můžu tomu náš plný nůž. Vezmu polstýl. Rozděláme. Doporučuji dávat odpad na jednu stranu a součástí, který budeme potřebovat, na druhou stranu, aby jsme na nic nezapomněli. Úplně zabalení. Ček. Vidíte tedy, že zabalení je to opravdu důkladně, aby se to přičilo. No. Velký šroubky a na druhou stranu malé šroubky. Tak. Stička. Tak. Kontrolujeme, jestli jsme zapomněli. Vypadá to, že máme všechno, takže to můžeme dát na stranu. Rozhodně používáme krásný tištěný manuál, kde je krásně vysvětlený všechno, jakým způsobem postupujeme. Takže první věc, co děláme, tak se montují tyto madla. Takže použiju to. Vezmeme místo. Tak. Použijeme malé šroubky. Můžeme druhé madlo. Tak, domontujeme druhé madlo stejným způsobem. Vytáhneme. Tak. Takže horní poklop máme hotový. Perfektně připravený. Dáme na stranu. Tak. Jdeme na spodek. Podle plánu zase, pořád koukáme na plán, důležitý jsou opravdu dodržovat rotace, jak tam patří ty podložky, jo? Je to určitě důležitý a přesně podle toho plánu, jak to máme tady napsaný. Takže šroub, podložka,
dovnitř, velká podložka, malá podložka a šroubek. Zašroubujeme. Tak, další nožičku, to samý. Takže šroub, velká podložka, malá podložka, šroubek. Šroub, podložka, podložka, tyčka. Tak, připravíme. Točíme. První tržičky se našroubíme. To je stejným způsobem. Tady se teda používají se 4 podložkama. Je to tady ten obrázek. Takže máme šroub, podložka, vnitř, velká podložka, malá podložka a šroubek. Velká podložka, malá podložka, šroubek. Tak si to připravíme, pak to dotáhneme na jednou. Zase velká podložka, malá podložka, takže když máme 3 nohy namontovaný, takže vezmeme popelníček a takhle krásně zasuneme mezi ty 3 nohy. Pak teprve vezmeme 4. nohu a přiděláme 4. nohu. Zase nezapomeneme na podložku. Zase velká, malá podložka. Zase to trošku otočíme, aby se nám to lépe dělalo. Zase velká podložka, malá podložka. Tak a poslední. Šroub, malá podložka. To bude trošičku složitější, protože tam je málo místa. Takže musíme opatrně, aby nám to nespadlo. Trpělivosti tady na to doporučuju. A zase dáme velkou podložku. Mám tady velkou podložku, malou podložku, matičku. Tak, utáhneme. Už máme hotový popelníčkem krásně spodek. Tak, pokračujeme dál. Na poslední část. Vezmeme si tuto konstrukci. Začneme u toho spoje a dáme si pozor, aby tyhle rohy byly směrem ven. Tentokrát už tady nemáme podložky, takže to bude jednodušší. Stranu naproti. Dáváme si pozor, aby byl vždycky šroub byl zvenku, matička zevnitř.
máme ty dva, tak si to podáme. Zase šroub. Matička zevnitř. Na druhé straně to chytáme taky. Šroubek. Máme další. Tady máme ten ztracený šroubek. Zase šroub zvenku. Matička zevnitř. Vidíte, že to jde velmi rychle. Za chvilku už máme krásné ohniště připravené na svoji zahradu nebo terasu, abychom mohli si péct buštíčky, nebo na zahradě, abychom si zničili krásný trávníček. Tak. Poslední. Tady to předšroubovali. Můžeme začít klidně zhora. Už je to jedno. A teď nezapomeňte, vždycky musí být šroub zvenku, matička zevnitř. Nepotřebujete ani tady na to zatím šroubovák, ani klíč. To potom v klidu si dotáhnete, až to všechno zastavíte. Šroubováčkem to pěkně všechno dotáhneme. Stačí přidržovat rukou, to je úplně opravdu krásně. Není potřeba moc síly. Vidíme, že ohniště Weber máme sestavené během několika minut, takže vidíte, že to nic složitého není. Tak, máme hotové, takže vezmeme podstavec, na to tuto konstrukci a nahoru přijde krásná střížka. Vidíte, máme připravené ohniště Weber, které můžete použít na zahradu anebo na svoji terasu. Tak. Takže teď jste viděli v plné kráse, jak toto ohniště vypadá, a teď vám ukážu velmi zajímavou, fantastickou věc. Dám ho také nahoru, aby se nám to dobře ukazovalo. Takže takhle vypadá ohniště funkční, kde vlastně tady máte dřevo a topíte. Tadyhle dole, jestli si všimnete, je takováhle mistička, jakou jsme tam montovali, když jsme měli ty 3 nožičky, tak tam se dává 2 kg písku. To je z toho důvodu, aby vám to chránilo vlastně váš krásný trávníček, který máte, aby vám to nepropálilo. Jo? A další věc, když ukončíte večerní party, třeba ve 3 hodiny ráno a chcete oheň ukončit, tak vezmete naši Weber rukavici, kterou vám doporučuju, sundáte horní střížku, tuto konstrukci odendáte, dáte ji někam, samozřejmě, pokud máte terasu, tak určitě ne na dřevo, a dáte to někam stranou, aby se vám to, protože to je horké, a potom vezmete toto víko a ten oheň, který tady máte, tímto takhle přikryjete, sám se uhasí a vy můžete v klidu krásně jít spát, odpočívat po náročné party. Takže vidíte, že toto funkční ohniště samozřejmě je vhodné i na terasy, kde se vám samozřejmě díky té ochraně toho písku nezničí vaše krásná podlaha a nezničí váš trávníček. Toto je všechno, děkuji za pozornost a těším se zase na nějaké naše videa, anebo navštivte naše webové stránky www.grillcentrum.cz, kde určitě kolega připravuje zase nějaký příjemný recept. Budu se těšit, na shledanou.